slavnost těla a krve Páně, slavnost Eucharistie. Přicházíme do tohoto chrámu, abychom se setkali s Pánem. A proto na počátku zamysleme se nad sebou a očistme svá srdce lítosti na svět. Pane Ježíši Kriste, ty za nás obětoval své tělo a krev a ve svátosti oltáří zůstáváš mezi námi. Dej, jak slavíme památku tvého učení s takovou úctou, aby nám účast na tvé oběti stále přinášela ovoce vykoupení. Neboť ty žiješ a kraluješ s Bohem Otcem v jednotě Ducha Svatého po všechny věky věků. Čtení z první knihy Mojžíšovi. Melchizedes, král Šalému, přinesl chléb a víno nejvyšší Bůh, který ti vydal do rukou tvé přátelé. Abraham mu dal desátek ze všeho. Slyšeli jsme slovo Boží. Protože nelze neobjevit. Ve Eucharistii říká každému z nás dnes a teď.
Bože, ty jsi nám daroval pravý nebeský chléb. Posiluj nás tímto duchovním pokrmem, abychom v tobě stále žili a v poslední den byli slavně vzkříšení. Skrze Krista našeho Pána. Amen. Ježíš je přivolal k sobě a řekl, nechte děti přicházet ke mně a nebraňte jim, neboť takovým patří Boží království. Amen, pravím vám, kdo nepřijme Boží království jako dítě, vůbec do něho nevejde. Slyšeli jsme slovo Boží.
chtěli ho a klaněli se mu. Někteří však měli pochybnosti. Ježíš k ním přistoupil a promluvil. Je mi dána veškerá moc na nebi i na zemi. Jděte tedy, získavejte za učeníky všechny národy. Učte je ve jménu Otce i Syna Ducha Svatého a učte je zachovávat všechno, co jsem vám přikázal. Thank you.
Od této památné doby uplynulo 115 let. Vítám vás všechny, kteří jste přijali naše pozvání. Za obec Neplachovice členku rady magistru Ivanu Vaňkovou, za hasičský záchranný sbor ředitele územního odboru v Opavě plukovníka Břetislava Janoška, za okresní sdružení hasičů v Opavě starostu magistra Jana Dumbrovského, za devátý okrsek Pavla Křížkovského starostu Alojze Babkovského, za zemědělské družstvo Hraničář ředitele inženýra Břetislava Hrbáče, ale vítám delegace sboru dobrovolných hasičů Vehovice z Polské republiky, vedenou okrskovým velitelem Josefem Orlovským a starostou hasičů a zároveň starostou obce Vehovice Tadeušem Šumlevičem. Delegaci sboru dobrovolných hasičů z Vávrovic, vedenou velitelem Markem Bartuskem. Delegaci sboru dobrovolných hasičů Držkovice vedenou starostou Rudolfem Tesařem. Sbor dobrovolných hasičů zastupuje Pavel Hocký. Sbor dobrovolných hasičů Holasovice vedený starostkou Ludmilou Kavanovou. Sbor dobrovolných hasičů Loděnice zastupuje Marie Bartkovská. Templovec, kolektiv ze Štemplovce vede bratr Bonakovský. Delegaci sboru dobrovolných hasičů z Kamence vede starosta bratr Uvíra. Delegaci sboru dobrovolných hasičů z Brumovic vede starosta bratr Musálek. A dále vítám vás všechny sbory dobrovolných hasičů z Neplachovic a všechny, které jsem nepřivítal, a představil jsem všechny proto, abychom se vzájemně poznali, abyste věděli, kdo kde je starosta, kdo kde je třeba členem výboru, velitelem a tak dále. Pokud bych zapomněl na závěr, ale chtěl bych to udělat už teď, děkuji všem sborům, které se zúčastnili dnešní mše svaté v kostele, s prapory, bez praporu, a zúčastnili jsme se i toho průvodu Božího těla a navázali jsme tak na dlouholeté tradice, které v naší obci kdysi dávno bývaly a které byly řízeny okrskem, a vracíme se k tomu i u příležitosti hůrky a jiných setkání. Už nyní jsem slyšel na to naše dnešní vystoupení velmi příznivé ohlasy od obyvatel. Takže tímto považuji naši slavnostní schůzi za zahájenou a jak bývá u nás tradice, zaspíváme naši hymnu. Prosím, posledně. Zemský ráj to na pohled,
měli klid. Nikdy si nehrej blízko kamen, krbu a teplomětu. Nikdy si nehrej s elektrickými dráty, které vedou k žehličce. Venku rozdělávej oheň jen na vyhrazených místech a vždy pod dohledem dospělého. A vždycky musíš mít připravenou vodu, kterou oheň uhasíš, než půjdeš domů. Nenechávej oheň ve stožeru. Když oheň chce vaše auto spálit, ručnický přístrojem začnete pědu valit. Kdyby nebezpečí stále rostlo, volejte 150 a oheň ohlaste. Když hoří tráva na mezi, rovnící oheň udoláme, že však stále sílí a roste. 150 zavoláme. Když oheň slouží nám, klidně můžeme spát. Když však začne vládnout nám, voláme 150. Když se vleda zahouká, všichni starost báve. Hoří dům, les nebo louka, pomocnou ruku dílu dáme. My jsme ještě dosti malí, proto se hodně učíme. Každý týden u zbrojnice hasličinu cvičíme. Útok, to je super. Sací koš, savice a motorová stříkačka, potom Bčka musí spojit naše malé ruce. Rozdělovač dělat, to je těžká makačka. Na dva proudy pravý, levý, dvě Cčka a proudnice. Kdo je hasič? Člověk mužského rodu s pevnými nervy, žaludkem a svaly, který nemá zrovna nic lepšího na práci. 115 let, jak jednoduchá věta. Kolik však obětavosti, práce, lidských tragédií, ale i radosti a šťastných okamžiků se za ním skrývá, řekneme-li 115 roku dobrovolné hasičské práce od založení. Musíme obdivovat ušlechtilou snahu, houževnatost a vytrvalost našich zakladatelů, kteří přes mnohé překážky a dokonce i zlobu a nenávist prosadili možnost založení sboru dobrovolných hasičů. Tak to napsal významný občan naší obce, člen různých spolků, učitel a písmák, režisér a významný funkcionář a nositel hasičské myšlenky, pan řídící Kuzník. My jsme tu žili na západ od Opavy. My jsme tu žili mezi Opavou a Krnovem, v kraji na západ od Opavy, kde nemilosrdná ruka v poněmčování roztahovala své prsty, aby dokázala, že to staré slovanské Slezsko bylo jednou celé německé, třeba tu do roku 1242 měli své místo staré Holasovice a ty byly slovanské. Hasičský sbor byl založen v roce 1892. U kolébky stáli Petr Suchánek, Jan Schreier, František Benč, Jan Škrobánek, Josef Kožany, Jan Matlášek nadučitel, který svolal první valnou hromadu a vedl písemnost. Byla konána 27. března 1892 na sále u Benšu. Přihlásilo se 27 činných a 4 přispívající členové. Prvním starostou byl zvolen Antonín Helebrant, rolník, náčelníkem Jan Schreier číslo 22, velitel František Benš číslo 13, jeho zástupcem Ignác Vojtek, jednatelem Petr Suchánek, tehdejší starosta obce, pokladníkem Ignác Schreier číslo 56. První sbor ve farnosti a okolí dal si do štítu heslo Láska k bližnímu. První starosti bylo zakoupení stříkačky a výzbroje, což bylo spojeno s potížemi. Nebylo peněz. Již 17. července byla zakoupena ruční stříkačka
za 1025 zlatých. A je to ta stříkačka, kterou vidíte venku. Naši hoši ji včera vytáhli z jejího, jak bych to řekl, stanoviště nebo zimoviště od Miloše Vladaře ze Stodoly, pěkně ji umyli a na tom je tam zachovali štítek od firmy Smekal, Čechy u Prostějova a je to skutečně tam ta stříkačka, která stojí venku. Není funkční, protože co já pamatuju a jsem v hasiču, nikdy jsme ji nezrenovovali tak, aby se s ní mohlo čerpat, ale ono by to moc nestálo a mohla by zasahovat třeba i u soutěží nebo u něčeho jiného. A to jsem trošku odbočil. Hned příštím jarem zasáhl sbor poprvé u ohně v Držkovice. V roce 1893 byl zakoupen vozík na Hadice. V roce 1898 obdržel sbor své dávno žádané hasičské skladiště. V roce 1910 byl zakoupen nový vůz pro dopravu mužstva na koňský potah a v roce 1928 již dvoukolová motorová stříkačka, později motorový vůz pro sbor. Za Rakouska vyvíjel sbor plně činnost vlasteneckou proti rozpínavosti germánské a právě v těchto zlých dobách založeno mnoho sousedních sborů přičiněním našeho jednatele, účetního záložny bratra Antonína Kuzníka. Práce našeho sboru za první republiky je známá. A za okupace v roce 1939 bylo hasičské jmění zabaveno, český sbor zrušen a nařízeno založití sbor německy. Zde je však psáno, nikdo dobrovolně do německého sboru nevstoupil, načež byl sbor nakomandovan. Těmito novými nařízeními a ke konci války úplným rozbitím hasičského skladiště a v něm i nářadí přišel sbor o celý majetek, ale zůstala mu neochvějná víra v nový život. Veškerá činnost našeho sboru je zaznamenána v dnes již historických dokumentech. Máme ve svých sbírkách zakládací listinu, povolení k založení od CK Slezské zemské vlády, stanovy, které musely být při založení předloženy. Zachovaly se zápisy ze schůzy, kroniky a jednací deníky, fotoalba s bohatou fotodokumentací a jiný než již historický materiál. Nohy můžete zhlédnout na výstavce, která je umístěna v zasedací místnosti hasičské zbrojnice. Vděčíme těm, kteří se starali o zachycení života sboru písemnou formou. Musíme vzpomenout pana řídícího Matláška, bratra Jaroslava Benše, bratra Kuzníka, který v letech 1964 až 1990 v hasičské kronice zachycoval i život obce. Psaní kroniky po něm pokračuje Vlaďka Šrajerová. Neméně důležitá je i fotodokumentace od různých autorů, především pana Vicherka z Kamence, pana Benše a dlouhou dobu se o doplňování stará bratr Jan Maške, občas i jí. V celé historii sboru se střídali na čelných místech ve vedení spolehliví funkcionáři. Nedocházelo k častým výměnám. Starostové byli Antonín Helebrant, Ignác Šrajer, František Benš, Josef Šrajer, Jaroslav Benš, Josef Novák, Josef Kočí, Jaroslav Trojančík a doposud Jiří Čech. Pokud spočítáme průměr ve funkci, vychází nám 13 let na jednoho starostu. Obdobně je situace i u velitelů. Vystřídali se Jan Šrajer číslo 22, František Benš číslo 13, Alois Benš číslo 83, Josef Šrajer číslo 56, Josef Filip, Josef Novák, Josef Suchánek, Evžen Pavlík, Jaroslav Trojančík a od roku 1965 Jan Staníček doposud, což činí plných 42 let a bylo by zajímavé najít služebně staršího velitele. Jako jednatele působili Petr Suchánek, Antonín Kuzmík, Jaroslav Benč, František Vojtek, František Logovský, Jiří Richta, Jiří Čech, Josef Zikáček, a nyní tuto funkci vykonává Markéta Tylová. Vzpomenu i pokladníky, kterými byli Ignác Šrajer číslo 56, Jan Richta z čísla 80, Jan Burda, Josef Král, František Fleger, Rudolf Vojtek, František Logovský, Marie Šrajerová, Miloslava Vojtková a Jana Čechová Dosku.
Ve výborech byly jiné funkce, byla by to řada dalších jmen, ale přece zaslouží jmenovat i vedoucí mládeže. Vzpomínám si na našeho tehdejšího velitele bratra Jaroslava Trojančíka, který nám předával základy výcviku, později se přidávali i jiní členové a od roku 1972, kdy vznikl Plamen a soutěž dorostu, to byli Josef Zicháček, Jiří Čech, Marie Černohorská, pomáhala Márie Malcharková, Jiří Čech mladší, občas i jiní. V délce let v této mladežnické činnosti je v čele Jana Čechová, která vede naše mladé a dlouhá léta působila i jako vedoucí letních táborů mladých hasičů. Jak jsem již uvedl, měli jsme vždy dobré funkcionáře, nejen ve sboru, ale i ve vyšších funkcích. Dlouhá léta působila v rámci okresu Marie Špilerová, v okresních radách Josef Benč, Jan Staníček, inženýr Milan Maške, v okrsku jako velitel i starosta Jan Maške, v kraji i ústředí Jiří Čech. Mnozí z nich byli i účastníky sjezdu. V současnosti se zúčastňujeme soutěží v požárním sportu v okrsku, pohárových soutěžích a extralize. Mládež je stále zapojena ve hře Plamen a dorost v soutěži dorostu. V minulém roce byla na náklady obce realizována přístavba hasičské zbrojnice o sociální zařízení a šatnu zásahové jednotky. Rovněž je z prostředku obce zajišťováno odpovídající oblečení zásahové jednotky. V okrese byla založena tradice svatofloriánských setkání sboru se zástavami. Zúčastňujeme se pravidelně a měli jsme možnost i jedno organizovat před 5 lety u příležitosti 110. výročí sboru. Před 3 týdny zde v této místnosti byla slavnostní schůze u příležitosti oslav první písemné zmínky o obci, a to 750 let. Jsme na naši obec hrdí, že v ní můžeme žít a přispívat svou prací, kulturou a činností k jejímu dobrému jménu. Pokud bude někomu něco chybět z mého dnešního referátu, může to doplnit na výstavce anebo vedle v zasedačce hasičské zbrojnice v našich historických dokumentech. Děkuji vám za pozornost. Já vám to děkuji panu starosti, ale prosím vybačit, já překážu tutaj dla pana starosty Zbigniewowi z toho znaczenia, bo bardziej zasłużył niż ja, powiedzmy. I chciałem jeszcze powiedzieć, że już do nawiązania tej tradycji powojennej akurat sam starosta postarał się powojenne dwa hełmy z Polski strażackie tu dostarczył. No nie wiedział właśnie, że to będzie taka uroczystość, dlatego dał prędzej te hełmy, no ale to proszę wybaczyć o taką wpadkę. Dobry, dziękuję.